Pěkně se nám to rozjelo, co? Jo, frčí to, frčí jo, to. Má to spát, to já mám rád. No, bodej by to nemělo spát, kromě nás dvou to nikdo nezdržuje. No jo, no. A to nejlepší teprve přijde. Kejkle, tance. Legrace. Jo, kde jí vemem? To je fakt. No. No počkejte, kdyby bylo nejhůř, no, tak já jsem si vzpomněl, já jsem dostal dopis od jednoho diváka televizního a ten mi posílá nějaké vtipy. No tak jsem s ním. Počkejte, já to tady někde mám. No. Já to teda ještě nečet, jo, ale vím, že to jsem jenom čet ten dopis právě, ty vtipy ne, jo. On mě tadyhle píše, vím, že, vážení přátelé, no to jsme panu, jo. Vím, že je to asi těžké pořád něco vymýšlet a rád bych vám pomohl. Tak jsem vám vypsal několik anekdot ze své bohaté sbírky. To je hodnej no, člověk. No, ty jsou tady vtipy. Tak čtěte, no. Tři jsou tady a já to nevím, jaký jsou. A to je jedno, že jo, tak si poslechnem rád. První, jo. No. Přišla Maška za Frantou a povídá. Ty, Franto, ukaž, jak máš dlouhý ruce. Franta nenenil a popadl Mašku za... To je nečitelný. Ještě to dál. Maška no. povídá, ty Franto, jestli máš taky, tak... Je taky nečitelný. To je čitelný, to je, ale není to povídatelný. Tak já, jo. Víte, je tady hádanka, no tak to je výborný. To bude tak, dobrý, no. Jo. Jaký je rozdíl mezi cirkulárkou a toaletním papírem? Žádný. Stačí chvilka nepozornosti a máte... Tu máte. To je do jiný cenový skupiny. Je to váš dopis, no. Tady... Zkuste ten třetí. Je tady ještě jeden právě. No. Zkuste, no. V jistém domě měli domovnici svobodnou matku dvouletého kluka. Yeah. Do domu se přistěhovala nová, velmi zvědavá nájemnice a ptá se té správcové. Yeah. Kdo pak je tatínek toho rozkošného blond hošíčka? No to jde, ten je roztomilý, to jde tohleto. To je hezký, jo. A domovnice na to. Jo, milá paní, to nevím. Yeah. Já, když meju scho... Ten dopis měl přečíst předtím. Yeah. Vážený diváku, nováku. No. Já bych vás roztrh. No. Musím říct, že jste nám moc pomohl. Hele, o čem se to, aby se to zamluvili, o čem se to mluvili, než začala ta veselá ta škařice? No, toho ještě hodně přijde. No. Ano, ještě toho, vážení přátelé, hodně přijde. To přijde. A teď právě toho hodně přichází Laďka Kozderková. A... Host. Náš dnešní speciální host, Laďka Kozderková. A teď ať někdo řekne, že nemáme dost vysokou laťku. Jo. Laďka Kozderková. Hvězda muzikálu, stejně dobrá herečka jako zpěvačka, tak. je na tomto jevišti doma. Ano, ovšem ano. pochází z Brna, to bych rád podotkl. Ano. Jako většina Pražáků. Ano. Ale my jsme Laďku Kozderkovou nepozvali jenom na tento kus řeči. Ne, že my jsme pozvali tento kus na... Ne, my jsme... Chci říct, my jsme pozvali... No, kus. Víte co? Prostě no. to kus. No. Komici. Ano. Co pak? Já se do toho pustím. Dobrý. Laďka Kozderková. Na té
tebe myslím neustále, jako na Paříž. Pigále, pigále, každý se k tobě musí vrátit, proč o tom nevíš? Jsi jako kostka cukru v ústech rozpuštěná, snad ani mladá žena tolik krásy nemá. Pigále, pigále, ach, to je jako celá Paříž stále veselé. Tam ve vzpomínkách na bulvár, tak jsou ještě jednou božole, víno chutná nejlíp na Pigale. Pigale, Pigale, ten, kdo tě ještě neuviděl, ten nezná Paříž. Pigale, Pigale, po tobě každý člověk touží, proč jen nejsi píš. Celý svět sladké písně o tobě si zpívá a každý malíř nebo básník tě uctívá. Na městí Pigale, ach, ty jsi jako celá Paříž stále veselé. Pigale, Pigale, ty patříš jako věrná láska v městu na cenu. Pigale, Pigale, jsi parvně jako leta pod Čert tvá světla jako malé hvězdy září, všude je smích a plno šťastných mladých páří. Na městí Pigale, ty budeš pro mě věčně mladé, věčně kůvavé. Oh la la, mou šerý, krásné jsou pařížské večery. Garçon, ještě jednou mojole, víno chutná a nejlíp na Pigale. Tě ještě neuviděl, ten nezná Paříž. Pigale, Pigale, po tobě každý člověk touží, proč jen nejsi blíž? Na celý svět u tebe rendezvous si dává,